Hodonín, přemostění silnice 155, lávka pro cyklisty a chodce. Lávka pro cyklisty a chodce se nachází na okraji zastavěného území města Hodonín ve frekventovaném úseku a navazuje na cyklotrasu a lesní cesty mezi Hodonínem a přilehlými obcemi Dolní Bojanovice a Mutěnice. Nosná konstrukce má dvě pole a tvoří ji dvojice dřevěných parapetních nosníků výšky 1,65 m zlepeného lamelového modřínového dřeva. Zajímavostí je, že lávka je zamýšlena pouze jako dočasná do doby výstavby dálnice D55. Je navržena tak, aby se dala rozebrat a znovu použít. Je uvažováno s jejím opětovným použitím přes slepé rameno řeky Moravy v Hodoníně. Dobrý den, nacházíme se v Hroníně, v lokalitě umístní zoologické zahrady, kde byla budovaná nová lávka pro pěší a cyklisty. Lávka překlenula vysoce frekventovanou silnici 1,55. Jejíž přecházení bylo v minulosti velmi nebezpečné a bohužel bylo i příčinou několika tragických nehod. Jelikož se během výstavby nenašel žádný dodavatel v Česku, který by byl schopný tak masivní a dlouhé nosníky vyrobit, jsou vyrobené a dovezené až z Rakouska. Délka nosné konstrukce je 56 metrů, pokozí plocha je z dubových fošen. Lávka se za krátkou dobu stala velmi oblíbenou mezi místními a je hodně využívaná širokou veřejností, jak pro procházky do lesa, tak pro cesty do okolních obcí.